úplně na zem. Jeden nádech a výdech. Opřem ruce vedle hrudníku, lokty jsou u těla. A mírně se odpíchneme od rukou, jako by se směrem dozadu, jsme se chtěli posunout, zvedáme hlavu a zvedáme nohy. Opora o stydkou kost. Nádech a výdech, klesáme dolů. A střídáme s dechem. Hej, pokud vám vyhovují nádechy a výdechy, jinak je to jedno, záleží na vás. A dýchejte pomalu zhluboka a přizpůsobte pohyb svému dechu. Máme zádové svaly. Svaly podél páteře, trošičku i tricepsy. Ještě dáme dvě opakování. Poslední. Držíme, cítíme to opravdu stydkou kost, uvolníme jednu druhou ruku a chvilku se trváme. Můžeme stáhnout mírně ruce dozadu a dlaně k sobě. Dech probíhá tělem napětí. Zapojené jsou i mezilopatkové svaly. Ten dech nás může trošku pohoupat. Máme jížďové svaly. Pokud máte moc napětí nohy, nebo paže, trošku si zahýbejte prsty. Nezapomínejte dýchat. Hluboký nádech. Výdech, stužíme ruce pod čelo. Dva, tři pomalé nádechy a výdechy. A se sklidníme dech. Opřeme ruce, rameny. Opřeme nohy o prsty a o kolena, zapojíme břišní svaly, pokud samozřejmě nemáme problémy se zády, vytáhneme se takhle pomalinku, uvolníme se krátce v balásaně, hluboký nádech, výdech a odpíchneme se od kolen a přecházíme opět do vzporu klečmo. Probereme si sérii na jednu stranu a pak na druhou, zanožíme pravou nohu. Vytáhneme se do dálky. Nádech a s výdechem bych koleno k čelu a to druhé levé koleno zvedneme od podložky. Aktivní břicho. Nádech, zanožíme nohu do dálky, hlavu do dálky. Výdech, koleno k čelu, druhé koleno od podložku. A takhle jdeme ještě čtyřikrát v rytmu svého dechu. Tady v té jedné poloze vnímáme hluboké stabilizační svaly, břicho, záda. Tady vnímáme paže i stehno, to je pokrčené, levé nohy a hlavně břicho. A dokončíme si nádech. Zastavíme se na chvíli v poloze, kdy ještě zvedneme levou ruku. Pohledou na podložku, nohu můžeme opřít klidně o nárt, levou nohu. Hlídáme si, ať se neprohýbáme. Hlídáme si, ať loketní jamku neprolamujeme nějak výrazně dopředu. Celé tělo je sice napětí, ale takové mírné napětí. Pohled můžete mírně před sebe na podložku. A ještě druhá krátká výdrž, tam už zvedneme pohled nahoru, zvedneme paži, aktivně rameno a zvedneme nohu vysoko, aktivní jížďový sval. Ale břicho pořád pracuje. Nevypustíme. Nádech, výdech, vracíme. Ruku na podložku, zhoupneme se dopředu a ještě jedna krátká výdrž, kdy můžeme buď jenom mírně pokrčit lokty, jakoby k tělu, pod tělo, vypracují tricepsy, anebo můžete se úplně opřít. Ještě tady se trváme jako 2-3 nádechy, výdechy. Hodně pracují tricepsy. Ale pořád i aktivní střed těla a cítíme i jížďový sval. Pomalinku, pomalinku se vytáhneme zpátky. Nádech a s výdechem pokrčíme levý loket v podložce a pravá noha nám jde k loktu nebo k ramenu. Vytáhneme se nahoru, nádech a výdech, opora o předloktí, pravé koleno a rameno
u sebe. Nádech. Jdeme po třetí. Nám pracují hnížďové svaly, střed těla, šikmé břišní svaly. Čtyři. Ještě dvakrát. V rytmu dechu, zároveň se tady i trošku vydýcháme, pokud je to možné. Naposledy. A když se zvedneme, odložíme nohu do strany. Unožíme. Natočím se. Takže, unožená noha. To samé, nádech. A s výdechem loket na zem a nohu zvedáme. Můžeme se za ním podívat. A zase pomalinku zpátky. A dolů. Pokud vás chytá křeč, je to pro vás těžký cvik, můžete si pokrčenou nohu nebo unoženou nohu pokrčit. A pracujeme s pokrčenou nohou. Takže jdeme zase po čtvrté. Pět. A šest. Tady cítíme hodně jížděvé svaly. Zastavíme. Pokrčíme nohu. Chytneme za kotník. A jdeme do mírného záklonu. Odpíchneme se. Zatlačíme kotníkem do ruky. Pohled přes rameno. Dva, tři nádechy a výdechy. Aktivní střed těla. Tady to prohnutí nám trošičku protáhne. Břišní svaly. Nádech. A s výdechem dáme koleno pravé nohy za koleno levé nohy. Takhle. A pomalinku se přesouváme dozadu, dosedneme. Dosedneme buď to až na zem, nebo aspoň na patu, jen tak krátce se protáhneme. Případně si můžete vzít bloček, dosednout na bloček, což je trošku zvýšený sed, je to příjemnější. Záleží na vás, cítíme trošku protažení jížďových svalů, to potřebujeme po téhle sérii. Dva, tři pomalé nádechy, výdechy. Sklidníme dech, uvolníme se. Návrat zpátky. Nohy si necháme překřížené a zvedáme se do pozice psa hlavou dolů. Takhle s překříženými nohama. Kdy vlastně levá noha je před pravou, pravá je vzadu. A vyrovnáme si pravou ruku, zvedneme ji a přesouváme se vlastně do lehu na boku. A můžete si třeba šáhnout na břicho nebo dát ruku v bok, na stehno, jak je vám to milý. A zase vytáhneme se jakoby za rukou nahoru a přecházíme odpíchnutím do psa hlavou dolů. Do vzporu a uvolníme. Ťukneme jenom bokem. Do vzporu, bez hlavou dolů. Nádech a výdech. Se v rytmu dechu, pěkně pomalinku. Aktivní střed těla a levá paže. Vypracují hodně šikmé břišní svaly. A naposledy. Hluboký nádech, hluboký výdech. Srovnáme si nohy do psa hlavou dolů. Pokrčíme kolena. A přicházíme krátce do balásany. Jenom uvolňuje zápěstí. Znovu se zvedneme. Ještě pravá noha. Ještě pořád série na tu jednu stranu. Pokrčíme si pravé koleno. Vytáhneme ho z hůru s nádechem. A s výdechem koleno až do bradě. Nádech koleno nahoru. Výdech, koleno do bradě. A zase šestkrát. Pro koho už je to moc, může se střídat jenom s těma nohama, s oběma nohama na zemi. Prkno a pes hlavou dolů. Setrváme na chviličku. Hluboký nádech, výdech.
koleno na zem, druhý koleno na zem a teď už balásana, delší balásana, uvolníme zápěstí a prodýcháme. Víme, co nás čeká zhruba na druhou stranu, zase prodýcháme, sklidníme dech, uvolníme zápěstí. Odpíchneme se od kolen a pomalu přecházíme do vzporu klečů. Srovnáme se. Bude pracovat druhá strana. Nohou opřete o prsty, pravou nohu, pravé chodidlo, levá do zanužení. Nádech a s výdechem jde koleno k čelu a zvedáme pravé koleno, jenom malinký kousíček od podložky. Nádech zanužíme, spevníme, výdech. Máme břicho. Snažíme se nezvedat to koleno zase moc vysoko. Stačí v pohodě 10 cm. Hluboký dech. Nádech při zanožení. Výdech. Při vyhrbení. Ještě jednou. A bude krátká výdrž. Pravou nohu můžeme opřít o nád, zvedneme pravou ruku, pohled dolů nebo jenom mírně před sebe na podložku, neprohýbáme se nikde, všechno hezky pracuje v souhře, břicho, záda a s dalším ještě nádechem se podíváme před sebe a ještě dýcháme, 2-3 nádechy, výdechy, pracuje víc pravé rameno, levá hniště. Hluboký dech. Nádech s výdechem. Pravá ruka na zem. Ještě se trošku odpíchneme dopředu a buďte jenom mírně pokočíme lokty. Nebo pokud máme naposilované tricepsy trošku a neprohneme se, tak přecházíme do té nižší polohy s nosem k podložce. Hodně aktivní břicho, aktivní paže. Hluboký dech. Odpíchneme pevný břicho, vytáhneme se zpátky nahoru. Nádech a s výdechem pokočíme. Loket a pravé předloktí na zem, koleno k ramenu. Nádech, vytáhneme se dopředu. Výdech, snížíme se dolů. A střídáme, ještě jdeme 4x. Zhruba 6x opakování, plus minus. V rytmu svého dechu. Tady cítíme hodně pravou jíždy, taky hodně pracuje. Sešikme břišní svaly na levé straně. Zastavíme, srovnáme. Levá noha do ponožení, do strany. A zase to samý, jdeme vlastně takového kliku, kdy se přibližuje pravé předloktí podložce a zvedá se nám noha. Do unožení stačí a zase se vracíme zpátky. Tohle je hodně na posílení. Stehen hýždí. Pokud máte pocit, že vám nepracuje dobře ten střed těla, spíš se dívejte mírně před sebe. Udržte aktivní, spevněný střed těla, břicho, záda. Pokud zase cítíte, že to úplně nejde dobře, tak pracujte jenom s pokrčenou nohou. Úplně to stačí. Končíme, zvedneme nohu, pokrčíme ji, chytneme se za kotník a vytáhneme do mírného záklonu, pohled přes rameno. Protažení trošku stehna, protažení břišních svalů, prodýcháme. Nádech a s výdechem jde koleno, za koleno pravé nohy. Trošku oddálíme paty od sebe. A dosedáme dozadu. Klidně stačí dosednout mírně na tu patu, pokud neprosednete až úplně na podložku. Nebo skvělá varianta, jenom s bločkem, kde jste trošku výš. Může vám to na protažení
z terén a jíždí úplně stačí. Pokud nemáte dost uvolněné kyčle, tak se třeba níž ani nemůžete dostat. Za chvilku sedíme, dýcháme, uvolňujeme nohy. Je to hodně, může táhnout z vnější strany nohou, povolte se. Zápěstí, nemusíme se opírat o ruce, klidně můžeme takhle. Sklidněli dech, tak se zase odpíchneme dopředu, opřeme se o dlaně a přecházíme do psa hlavou dolů, takhle s přikříženýma nohama. S tím, že pravá noha je vpředu. A bude přesun a opora o bok. Zase ruka uvolněná nebo opora o podložku, co nám pomáhá. Zase vytáhneme pes hlavou dolů. Takže kdo máte slabší zápěstí, jako já, můžete si opírat o pěst. Ale samozřejmě ta práce a ta stabilita je lepší, když se opíráte o celé dlaně. Zhruba 6 opakování. Přicházíme do pozice psa hlavou dolů. Můžeme na chvilku uvolnit vásaně, nebo se uvolnit v sobě hlavou dolů, pokud nám to stačí. Povolíme trošku zápěstí, zahýbeme prsty. A zase opřeme dlaně a přesouváme se do pozice psa hlavou dolů. Teď už máme nohy normálně, srovnáme. Pokrčíme si levou nohu, vytáhneme koleno vlastně uložím do strany a zhůru. Nádech. A výdech, jdeme s kolenem k bradě, na vysokou špičku. Nádech a výdech. Nádech, protažení levé strany trupu. Výdech, aktivní střed těla a paže. Naposledy. Držíme v větší poloze, kolena na zem, přinožíme, uvolníme v balásaně, třeba ruce za zády, aby jsme povolili i ramena. Klidně výdech ústy, kdykoliv. Povolit napětí, všechno nepříjemné, neven.